já jsem Papu. Vítám vás u toho, u dalšího videa. Tady u pokračování z kolonie. Už je to čtvrtý video. A vlastně, co jsem to... No prostě dneska se budeme věnovat těm tý továrně, jak jsem vám předtím v minulém díle ukazoval, tady tý továrně na kečupový, ty vado, na rajčatový džusy. A my jako první potřebujeme skleníky. Můžeme tady teda dělat i tady to, anebo potom my tady určitě někdy postavíme i takovýhle sad na javorový sirupy, ale jak vidíte, to by nám zabralo půlku pole teď tady toho malýho, takže to určitě nechcem. Já bych ho tím postavil teď pár tady těch skleníků. Akorát vonice sem vejdou maximálně tak dva, ne vonice sem ani nevejdou, jo. Nebo tak jeden, co se možná vejde. Počkejte, když to takhle. Je, tak ono to ani nejde tam stavět. OK, tak z tady toho pole to asi vypadá, že si uděláme takové místo, kam budeme dávat všechny možné továrny a takový věc. Akorát tady je to strašně v kopci, tak to dáme spíš sem nahoru, kde je ten kopec o něco menší. Tak dáme si to takhle. Na cestu, dobrý. Teď další hned co nejblíž k němu. Jako já vím, že tady těch skleníků na to je potřeba vážně hodně. Tak a tady už bych se... Jo, tak jo. Takže zatím teda takhle asi čtyři. A teď to budeme muset, jo, ještě se podívám vlastně, nebo tady, počkejte, budovy, nádoba, o ne, není to tady. Tak já bych asi vzal normálně tady, můžeme si koupit nádrž na benzín, to úplně nepotřebujeme, ať je tady dvakrát velká, ok. Tekuté hnojivo. Drž na hnojivo z nerezové ocely. Karma 16. Karma. Takže koupíme si tohle. Dáme to někam sem. Taky si v obchodě koupíme. Tohle má 2000, 6000, tak tím pádem si koupíme tohle, necháme to takhle. A jedem pro to. Jo, akorát si budeme muset otevřít bránu. Protože jedeme přede mne, zade mě, možná jsme tady spolu vlastně ani nikdy nejeli. A já zase vylezu. Zavřu, jedem a můžeme vyrazit směr. Ten obchod tedy, snad si ještě pamatuju, kde je. Snad jo. Jsme normálně odbočovali, to si pamatuju. Já už ho vidím. Tady jsme na hlavní, tak dobrý. Tady je tady slepá ulice. Ale to... Aha, já už jsem to přijel. Hej, dalánky. Pak se otočíme. A musíme se vrátit toto. Děkuji, že tady máme stopku. Tak zastavíme na stopce, že ano, jsme slušní řidiči.
Máme to tady doleva, i tam jsou balíky jeskyně vlastně, a tady se doleva musíme za chvilku. Za tím levou možným kopcem. Takže stopka tady je, se nedivím. Ty odbočuješ? Jo, odbočuješ. Ježiši, dodávka. Odbočuje, ok. Ježiši, pardon. Pardon. No tak jste se, no já dobře, či nevím, jestli můžeme být řidič, no to nevadí. Tady doleva. Švihnem to tam, dobrý. Jak to vyšlo? Vememe si hezky tady na drž, ještina. Můžeme řídit chvilku z vnitřního pohledu. Ještě mě tam vůbec nic nevidím, takže budu doufat, že zatím mě nic nepojede. On tady totiž je docela provoz. No jo, no, už to má jede. Tady skoro všichni odbačují, tak tenhle odbačuje. I traktorem a s tou nádrží na vodu odbočím rychlejší jak on. Tady jeden doleva, bacha na to. Ono je to hlavně myšlená takhle, aha. Tady 50 jen tak nepřekonáme. Tak to je v pohodě, tady musíme doleva. Tamhle už vidíme i naše skleničky hezky. A asi zase, snad vás baví ty timelapsy, to ještě nevím, protože to natáčím hned po tamtom videu, ale dáme si tady hezký timelapse, jak budeme doplňovat vodu do skleníku. Až nevím, proč jdu takhle blbě, když jsem tomu mám nádhernou cestu docela. Tak. A jdeme si dát ten timelapse. Tak jo. Tak se uvidíme po timelapsu. Jsme tady zpátky, mám to teda naplněný, usoudil jsem, že nám to stačí. A já jdu ještě spočítat,
To je 1536, to vyrobí za měsíc, takže když si zapneme kalkulačku, tak se máme 1536 krát 4, což je 6114 rajčat za měsíc. Což znamená, že pokud teď zrychlíme čas, což uděláme teda až v příštím díle, ale pokud teda zrychlíme čas v příštím díle, tak budeme mít dost rajčat na to, aby jsme teda začali nějak dělat. No nic, tak já už se s vámi rozloučím, takže se zase mějte hezky jako vždycky a ježišinky. Zase někdy, čau.